Dopravní podnik hlavního města Prahy má v současné době přibližně 1200 autobusů. Z toho je asi 60% naftových autobusů nejvyšší emisní třídy Euro 6. Zbylých přibližně 40% je emisní třída Euro 5 a máme teď relativně nově 14 elektrobusů. 14 elektrobusů, o kterých se bavíme, pořídil dopravní podnik primárně pro linku 154, ale může je nasazovat i na dalších elektrobusových linkách. Linka 154 jezdí ze stanice metra Strašnická, kde máme vybudované nabíjecí místo. To nabíjecí místo má formu trolejbusové troleje. Ten elektrobus při nabíjení se připojí pomocí pantografového sběrače k té troleji a nabíjí se, tak, aby byl schopen celého výkonu na té lince, to znamená necelých 50 kilometrů, a zase v rámci další přestávky se mohl nabít. Elektrobusy by měly najezdit každý rok zhruba 60 tisíc kilometrů, každý ten elektrobus 60 tisíc kilometrů, a všech těch 14 elektrobusů by mělo v rámci toho ročního, v rámci toho svého ročního provozu ušetřit jednak poměrně velký objem nafty, a celkový objem emisí, které by měly být ušetřeny za rok, je asi 930 tun CO2. Ty celkové náklady byly 207 milionů na pořízení vozidel a díky operačnímu programu Praha po růstu získal dopravní podnik 85% pořizovacích nákladů na pořízení těchto vozidel, to znamená asi 170 milionů korun.